Ahoj děti. Podíváme se na opakování učiva číselný obor 0 až 20, počítání bez přechodu desítky rozkladem. Strana 1, cvičení 1, přečteme si zadání. Znázorněte na číselné ose. Tak si vezmu nějakou pastelku, třeba červenou a podívám se na to. 11. Kde budu hledat 11? No, mezi 0 a desítkou určitě ne. Budu ji hledat i hned těsně za desítkou. 11, 13, 10, 11, 12, 13. Takže musím nechat místo pro dvanáctku a označím na číselné ose 13, 4. No, tak to mezi desítkou a dvacítkou není. To je mezi 0 a desítkou. 0 1 2 3 4 zde číslo 16 13 14 15 16 18 takže za 16 17 18 tak a 20 to je ta klusčí čárka 20 tak mám všechno mám podívám se na řešení ano, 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 mám to správně. No, a vy jistě sami dokážete druhou číselnou osu.